Zákryt Venuše měsícem. Vesmír v akci. 9. listopadu 2023. Je pravda, že jsem to mohl říct dřív, ale zjistil jsem to až těsně před začátkem. Byl z těchto míst pozorovatelný zákryt Venuše měsícem. Tento úkaz nastává, když se měsíc dostane přesně mezi Zemi a Venuši, což způsobí, že Venuši zastíní. Hlavním problémem tohoto zákrytu ale bylo to, že z většiny míst, včetně Česka, neprobíhal v noci, ale ve dne. Když je ze Země viditelná pouze malá část osvětlené poloviny měsíce, tak ve dne je hodně špatně viditelný. A o nic lépe na tom není ani ta Venuše. Nicméně při pohledu do dalekohledu je viditelná docela dobře. Kvůli tomu, že měsíc na obloze vypadá větší než Venuše, tak je tento úkaz pozorovatelný pouze, když je Venuše zakrytá pouze z části a po úplném zákrytu již není pozorovatelná. Nakonec je viditelná i těsně před koncem, kdy se už postupně odkrývá. Díky tomu, že se měsíc nacházel v poslední čtvrti, to vypadalo, jako by Venuše jen tak z ničeho nic vznikla.